Vítejte zpět ve světě Warhammeru 40 000. V dnešním videu se podíváme na mimozemskou rasu, které se říká Pohroma galaxie, nebo Zelená vlna. Ano, dnes se podíváme na orky a jim příbuzné orkoidní spoření, jejich fyziologii, kulturu a historii. Předem chci dát vědět, že vzhledem ke stáří názvů v originále by jejich překlad byl krkolomný, a tak kde to jen trochu půjde, zkusím vytvořit český ekvivalent. Ale většinou to bohužel nepůjde. Pamětníci si mohou vzpomenout, jak vypadal překlad hlavních pravidel pro pátou edici a jaké následky to na nás zanechalo. Orkové jsou rasa humanoidních zelenokožců, kteří mají mnohé vlastnosti pro humanoidy naprosto netypické, což napovídá tomu, že byli uměle vytvořeni. Robustní, svalnatá, tělesná stavba je uchycena na pevných a přitom pružných kostech, které je jen velice obtížné úplně zlomit. Zelená kůže je pevná a poskytuje orkovi dobrou přirozenou ochranu. A aby toho nebylo málo, orkové mají vysoce vyvinutou formu regenerace. Končetiny a orgány jim sice nedorůstají, ale jsou schopni zotavit se ze zranění, která by byla pro většinu organismů naprosto smrtící. Avšak mnohem zajímavější věc se nalézá hlouběji, konkrétně v genetickém kódu. Na rozdíl od drtivé většiny organismů ve známém vesmíru, orčí DNA má celou jednu vnější spirálu navíc. Ještě pozoruhodnější je to, že původ této spirály není humanoidní, ale fungoidní. Tato třetí spirála, obtáčející původní dvě, je původem z organismu na bázi houby. To jim dává mnohé vlastnosti, které v galaxii nemají obdoby. Například unikátní formu rozmnožování, protože všichni orkové bez výjimky jsou bezpohlavní stvoření. O tomto rozmnožovacím systému si povíme něco později. Další velkou výhodou je omezená forma fotosyntézy, což znamená, že ork si je do jisté míry sám schopen vytvářet cukry a tím pádem energii. V praxi to znamená, že ork je schopen v pustině bez zásob vydržet podstatně déle než například člověk. Ale samozřejmě ork není schopen přežít jenom tak říkajíc o slunci. Jedná se pouze o nouzový zdroj energie. Pokud bychom orka položili na pitevní stůl a otevřeli dutinu břišní, přijdeme na to, že jeho tělo obsahuje jen a pouze ty nejnutnější orgány, jako například srdce, plíce, žaludek a podobně. Všechny ostatní orgány jsou nahrazeny poloprůsvitnou kašovitou hmotou, která je schopna plnit jejich funkci a krátkodobě plnit i funkci těch zásadních orgánů. Pokud například ork v důsledku průstřelu přijde o polovinu srdce, tento gel je schopen ho dočasně nahradit. V důsledku toho jsou orkové schopni ještě nějakou chvíli dále bojovat i potom, co jim nepřítel uštědřil smrtící zranění. Navíc je tento materiál výborný na tlumení ran a efektivně chrání vnitřní orgány před nejrůznějšími nárazy nebo údery drtivou zbraní. Tím ale v zvláštnosti tohoto gelu nekončí. Pokud bychom se na něj podívali pod mikroskopem, zjistíme, že je plný symbiotických fungoidních mikroorganismů. Tyto organismy zajišťují právě nouzové zastupování orgánů a vysokou regeneraci. Jejich největší koncentrace je sice v takzvaném břišním gelu, ale najdeme je po celém těle orka. Jedinou výjimkou je mozek. Právě mozek je místo, kde se dějí ty vůbec nejzajímavější věci v těle orka. Jeho struktura je komplexní, protože umí něco, o čem jiné rasy mohou jenom snít. A to, že každý ork má latentní kolektivní psychické schopnosti. V praxi to funguje tak, že kolem sebe má pole energie, které se přezdívá vák energie. Čím více orku pohromadě, tím nasycenější je okolí. Další zvláštností, která je na této vák energii přímo závislá, je forma genetické paměti. Kmen pár desítek osamocených orků bude používat jen klacky a kameny, kdežto klan čítající desítky miliard je schopen vytvořit pokročilé energetické zbraně a stavět lodě schopné mezihvězdného cestování. Skupině orků, která buď díky genetickému inženýrství nebo náhodné mutaci dovede tuto energii usměrnit a slouží pro ní jako výpust, jsou orkové, kteří stojí na okraji společnosti a souhrně se jim říká odboys, což by se řečeně dalo přeložit jako divňáci. Prostě jsou pro normální orky divní.
O tom, kdo jsou a kam v orčí společnosti patří, si něco povíme, až se dostaneme k orčí kultuře. Teď je čas podívat se na to, jak funguje orčí rozmnožování. Namísto dvouplohlavního rozmnožování, které například můžeme vidět u lidí nebo eldarů, se orkové rozmnožují nikoliv jako humanoidi, ale jako houby. Ork při všem, co dělá, vypouští do okolí spory. Dýcháním, potem, vylučováním. Čím aktivnější ork je, tím více spor je z jeho těla uvolněno do okolí. Ale nejvíce spor, což by se skoro dalo nazvat až explozí, ork vypustí v momentě své smrti. Tyto spory jsou odolné vůči extrémním teplotám a radiaci a jsou schopné přijít i ve vákuu. Z těchto spor se začnou tvořit kolonie hub, v jejichž podhoubí rostou kokony orkoidních bytostí. Jako první se začnou objevovat squigy. Tyto primitivní bytosti by se daly sumarizovat jako koule v steku a zubů. Jejich úkolem je dále šířit spory a připravit kolonii na druhou fázi. V momentě, kdy kolonie již dosáhne značné velikosti, začnou se rodit drobné bytosti s již humanoidními rysy. Pohublým zeleným mužičkům s dlouhým nosem a velkýma ušima, kteří jsou vysocí pouze pár desítek centimetrů, se říká snotlingové. Nejsou to příliš chytrá stvoření a mají jen minimální pud sebezáchovy. Jejich instinktem je zušlechťovat kolonii hub a starat se o ní. A pokud jich to dělá dost, výsledek se rychle dostaví. Dalším stupněm jsou větší goblinům podobná stvoření, která se nazývají grečinové nebo taktéž groti. Tito v podstatě větší bratranci snotlingů pobrali mnohem více inteligence a s tím přišla i značná dávka zákeřnosti a škodolivosti. I oni pokračují v pěstování hub, které jsou zároveň jejich potrava. Poslední fáze kolonie je už produkce hotových orků. Ti se rodí zcela dospělí a během mžiku jsou na vrcholu společnosti. A aby toho nebylo málo, tak i takto čerství orkové jsou plně schopní boje. Pokud by chtěl nějaký guvernér tomuto procesu zabránit, zbavit se spor není vůbec jednoduché a vyžaduje to značné množství fyzického i materiálního úsilí. Pokud by se obráncům na planetě podařilo orky vyhubit a bylo by rozhodnuto, že je potřeba je kompletně vymazat z planety, nastala by dlouhá vyhlazovací kampaň, kde by bylo potřeba použít plamenomet nebo zápalné bomby na každý metr čtvereční, kde je jen sebemenší podezření, že v okolí prošel nějaký ork, protože pokud by jim unikl jenom jeden, bylo by to všechno pro nic a spory by se vesele šířily dál. Pokud už se orkové na povrch planety dostanou, obvykle se guvernér musí smířit s tím, že běžné obyvatelstvo se v tomto regionu bude muset čas od času vypořádat s nájezdy divokých orků. Jak by řekl současný starosta Londýna, budou si na to muset zvyknout. Namísto toho čekat, až orkové přiletí, se Imperium rozhodlo na tento problém jít tak říkajíc od lesa. Hlavní myšlenkou je to, aby se orkové k oné planetě vůbec nedostali. Za tím účelem vypracovala inkviziční frakce Ordo Xenos, která se specializuje na boj s mimozemskými hrozbami, speciální plán strategických útoků a vražd nebezpečných orčích náčelníků. Nejjednodušší je jejich světy monitorovat a když se začnou počty orků blížit kritické hranici, zasáhnout. Velkou výhodou je to, že tyto nájezdy se spíše podobají přírodním katastrofám než cílené strategii a tak je můžeme docela obstojně sledovat. Nejbezpečnějším způsobem je orbitální bombardování, ale to není vždy úplně přesné a 100% efektivní. Pokud je osud inkvizici nakloněn, tak mají možnost se s potenciálně nebezpečnými náčelníky vypořádat pomocí imperiálních asasinů, kteří tak říkajíc zabijí hada od hlavy. Obvykle to vrhne celý kmen do bratrovražedného boje o moc a pozici nahoře. Ale taktéž je zde riziko, že tím jen nahrají soupeři již připravenému k převzetí moci. V případě, že orbitální bombardování je neefektivní a asasinové nejsou k mání, sahá inkvizice po dalším velice efektivním nástroji. Tím nástrojem jsou samozřejmě vesmírní mariňáci. Ať už se jedná o inkviziční oddíly Death Watch, specializující se na lov mimozemšťanů, nebo běžné kapituly, jejich strategie je stejná.
rychlá vyhlazovací kampaň s cílem odstranit vládnoucí struktury a zredukovat počty orků za cenu co nejmenších ztrát a poté se rychle stáhnout zpět. V této strategii dosáhla zvláště velkých úspěchů kapitula Ultramariňáků v originále Ultramarines, která v sektoru Ultima úspěšně drží orčí hrozbu na uzdě. A pokud ani císařovi andělé smrti nejsou k dispozici, nezbývá, než aby tuto špinavou práci, jako obvykle, udělala imperiální garda. Což ale znamená dlouhou a nákladnou kampaň s mnoha ztracenými životy. Ale je lepší bojovat s nimi u nich doma, než je nechat dojít na imperiální planety, odkud je skoro nemožné je dostat. A lidský život je v impériu docela laciná komodita. Ale určitě se zeptáte, kde se tato hrozba vzdala a odkud pochází. A přece jsem říkal, že byly uměle vytvořeni. Kdo je vlastně vytvořil a proč? Aby jsme našli odpověď na tuto otázku, musíme se vrátit zpět v čase několik stovek tisíc let. Celá galaxie byla v plamenech. Nekrontyr zmizeli v propadlišti dějin a na jejich místě stanuli nekroni, posluhovači hvězdných bohů Ktan. Prastaří, rasa, která do té doby dominovala známé galaxii, byla na prahu porážky. V zoufalém pokusu zvrátit výsledek války začaly tvořit nejrůznější mladší rasy. Jednou z těchto ras byly Krorkové. Mimořádně odolní vůči veškerému nepříznivému prostředí, s možností rychlého bezpohlavního množení a okamžitě připravení k boji. Krorkové byly ultimátní živou zbraní. Nekonečnou vlnou vojáků, která se bez sebe menšího zaváhání vrhla na nepřítele. Jejich hrubá síla, kombinovaná s obrovským psychickým potenciálem Eldarů a dalších ras, obrátila průběh války a na konci tohoto vleklého konfliktu byli nekroni poraženi. Prastaří a mladší rasy byli vítězi, ale za těžkou cenu. Varp, který byl do té doby klidným místem, odkud prastaří brali energii, na které byla jejich technologie postavena, se zmítal v obrovské bouři. Z této bouře se zrodili tři bohové chaosu a jejich démoni si velice rychle prostor Varpu přivlastnili. Navíc byla civilizaci prastarých zasazena tvrdá rána invazí démonických entit, zvaných jako otrokáři, kteří srazili mocnou rasu na kolena a dotáhli ji až na hranici vyhynutí. Posledních pár přeživších se stáhlo do ústraní a tak se galaxie ocitla v rukou mladších ras. Pro Krorky byla tato absence destruktivní. Byly to stvoření, jejíž hlavním účelem byla válka. Díky drobným chybám v jejich genetickém designu, které byly způsobeny uspěchanou, nedokončenou prací a díky tomu, že byly ponecháni na pospas galaxii, se postupně začaly měnit a přizpůsobovat prostředí. Odkázaní jen na primitivní genetickou paměť a legendy z dob dávno minulých, Krorkové postupně po dobu tisíců let zdegenerovali do formy, jak je známe dnes. Rasa brutálních zelenokožců, která útočí na všechno a na všechny, protože je to jejich přirozenost. Zlatá éra orků nastala až v momentě, kdy domovské světy Eldarů zmizely ve Warpovém vortexu a federace lidí byla rozvrácena izolací. V galaxii, kde nebyla konkurence, začaly orčí říše růst doslova jako houby po dešti. A největší z nich s centrem na planetě Ulanor nebezpečně blízko Terře. Moderní historie orků se začala psát až v průběhu císařovy Velké křížové výpravy. Objevení orčí říše, která se nalézala v solárním segmentu a po tisíce let nikdo netušil, že tam vůbec je, byla pro imperiální tajnou službu naprostá bomba a o to větší, když se ukázalo, že ty říše jsou dokonce dvě. Přes noc se tito orkové stali hrozbou číslo jedna a okamžitá intervence byla nejvyšší prioritou. Císař se osobně zhostil vedení této kampaně v čele jeho elitních jednotek Adeptus Custodes. Ale nebyl sám. Horus, jeho prvorozený syn, společně se svojí legií lunárních vlků, v originále Lunawolves, stál po boku svého otce v této kritické hodině. Měla to být rychlá kampaň. Zabít pár orků, zapíchnout vlajku s imperiální orlicí do spáleného povrchu planety a vrátit se slavně zpět na Terru. Pravda však nemohla být vzdálenější od skutečnosti. První překážkou v cestě imperiálních vojsk byla říše Goro. Jejím domovem byla stejnojmenná gigantická vesmírná stanice, která připomínala planetu složenou ze šrotu,
dílů a vraků lodí všemožných civilizací. Toto gigantické vrakoviště bylo naprosto unikátní tím, že vládnoucí vrstvou byli mekové, kteří se běžně pohybují spíše na okraji orčí společnosti. Zprvu jednoduchá bitva se změnila v krvavou řeš. Imperium tvrdě zjistilo, že fetišem místních meků jsou primitivní, ale velice účinné plazmové zbraně, které prakticky negovaly výhodu těžké zbroje vesmírných mariňáků. V souboji s vládcem této říše císař málem přišel o život, nebýt včasné intervence jeho syna Horuse, který na poslední chvíli připravil obrovského orka o ruku. Vítězství bylo drahé. V žádné jiné bitvě nepadlo tolik strážců Adeptus Custodes jako právě zde. Destrukce této stanice byla grandiózní. Plazmový generátor, který celou napájel, byl cíleně přetížen. Miniaturní umělé slunce, ze kterého čerpal energii, se destabilizovalo a zhroutilo v černou díru, která do sebe předtím, než zmizela, nasála většinu této umělé planety. Zbytek byl rozmetán do širokého okolí. Dnes je jedinou připomínkou těchto událostí pouze masivní pás vesmírem putujících trosek na místě, kde tento zázrak orčí techniky kdysi stál. Cesta na Ulanor byla volná a Horus si vzal za cíl pojmout invazi exemplárně. Drtivý nápor lunárních vlků společně s kontingenty imperiální armády byl pro orky příliš. V momentě, když byl orčí náčelník Urlak Uruk poražen v osobním souboji s Horem a jeho tělo bylo svrženo z hradeb, se orčí morálka podlomila. Orkové se zoufale rozprchli do okolí a stejně tak se jeho impérium rozpadlo na malé kmeny bojující o nadvládu. Hlava hada byla odseknuta. Avšak nikdo nečekal, že kletba Ulanoru bude mít na impérium takový dopad. Na místě tohoto vítězství byl vybudován památník, v jehož stínu byl Horus císařem jmenován vrchním velitelem ozbrojených sil impéria a otěže velké křížové výpravy předány do jeho rukou. Planeta byla zařazena pod správu Adepta Mechanica a půda pro Horovu herezi připravena. Od té doby byly orčí nájezy na imperiální državy běžnou záležitostí, takže jmenovat každou jednu z nich by trvalo velice dlouho a o většině ani nejsou záznamy. Buď proto, že Imperium nepovažovalo za dostatečně důležité, anebo proto, že nepřežil nikdo, kdo by si je mohl zapsat. Ale orkové neřekli svoje poslední slovo. V době, kdy se Imperium zmítalo v plamenech zrady, orkové nabírali na síle. Ticho před bouří. Prvním velkým incidentem po Horově herezi byla válka s bestií, v originále War of the Beast. V době, kdy bylo Imperium ještě rozervané po občanské válce, se většina imperiálních sil věnovala lovu posledních zrádců, kteří neutekli do oka teroru, a na hrozbu, kterou se mohou stát orci, se úplně zapomnělo. V důsledku toho se nahromadilo enormní množství orků, kteří prahli po boji a dobývání nových světů. Roztroušené kmeny se spojily v jednu obrovskou zelenou vlnu, která se vrhla na Imperium. Co ovšem dalo celé této mase hrubé síly, to správné ostří, byli až Prime Orci. Silní, inteligentní, až příliš blízko tomu, kým byli v pradávných dobách Krorkové. Zdali za jejich zrod může enormní množství nashromážděné vák energie, nebo v tom měla prsty jiná mimozemská rasa, o tom se dosud vedou spory. Jejich domovská planeta Ulanor je přitahovala jako můry plamen svíčky. Chabá imperiální obrana byla rozdrcena během hodin. Památník imperiálního vítězství zbořen a Ulanor se opět stal středem orčí říše, tentokrát mnohem silnější, než byla ta předchozí. Kulminací této krize bylo obléhání Terry, kdy se na orbitě objevil měsíc, který orkové přestavili na enormní vesmírnou pevnost. Dokonce došlo i na to, že orkové vyslali na povrch diplomata, který požadoval kapitulaci obránců. Jak tato žádost dopadla, asi ani nemusím popisovat. Poté, co masivní útok dobrovolníků z povrchu planety v narychlo sestavené flotile civilních lodí spektakulárně selhal, byla planeta vydána na milost. Záchranou Terry byla až flotila imperiálních pěstí v originále Imperial Fists a jejich nástupnických kapitul,
synové Dorna po tvrdých bojích zničili obří teleporty, kterými se do útrop měsíce valili orčí posily a společně s kontingenty Adepta Mechanica tuto hrozbu zažehnali. Právě tento incident vedl ke zřízení speciálních inkvizičních jednotek zvaných Death Watch. Přeložit by se to dalo jako hlídka smrti, ale anglický název zní mnohem lépe, tak se budeme držet originálu. Tyto jednotky se staly profesionály v ničení veškerých mimozemských hrozeb. Jenže jejich nejtěžší úkol je teprve čekal. Velký náčelník zvaný Bestie shromažďoval na Ulanuru orky pro další útok. To však již dalo Impériu dost času na to, aby se sjednotili proti této hrozbě. K Dornovým synům se také přidali synové ostatních primarchů, mimo to se Vulkán, primarcha Legie Salamandru v originále Salamanders, osobně této kampaně zúčastnil. Ani tak mocný ork, jako byl Bestie, nemohl stát proti náporu sjednoceného impéria. Orkové se zmohli na mocnou obranu, ale na odražení imperiálních útočníků to nestačilo. A tak lidé platili krvavou daň za každý metr, který se jim podařilo osvobodit z cizáckých rukou. Nastala otázka, co udělat s planetou Ulanor. Bylo jasné, že orkové se svojí posvátné planety jenom tak nevzdají. Některé imperiální frakce navrhovaly, že by bylo lepší na ní uvalit exterminátus a tím ji zničit. To se ale nelíbilo Adeptu Mechanikovi, který jim měl s planetou již vlastní plány. Navíc jim planeta byla dána císařem osobně. Po tvrdém jednání je rozhodnuto, že nejlepší řešení je planetu odstranit z blízkosti Země, ale zároveň ji zachovat celou. Říkáte si, že to musí být nějaký renons, ale opravdu to bylo to nejlepší řešení. Planeta byla pomocí pokročilé teleportační technologie, která tam zůstala po orcích, teleportována až na hranici se sektorem Gothic. Její jméno změněno na Armageddon a veškeré zmínky o Ulanoru vymazány z imperiálních záznamů. Avšak Ulanor neřekl své poslední slovo. Dalším větším úspěchem bylo vyplnění Rinova světa v originále Rin's World, který je domovským světem kapitoly Crimson Fists. Přeloženo Karmínové pěsti, ale zase to tak dobře v češtině nezní. Navíc už asi můžeme vidět, podle jakého klíče pojmenovává Games Workshop svoje frakce. Tato kampaň by nebyla ani tak úspěšná sama o sobě, pokud by na straně Impéria nedošlo k naprosto zásadní chybě. Závada na zaměřování orbitální obrané raketové baterie způsobila, že namísto střelby po přilétajících orcích vypálená raketa nabrala směr na povrch a přímo zasáhla klášter vesmírných mariňáků, čímž jim způsobila enormní škody. I takto zdevastovaná kapitula se však nedala na ústup a rozhodla se postavit čelem proti orčí invazi. Za cenu velkých ztrát a skoro vyvraždění kapituly se jim společně s planetární obranou povedlo zelenokožce odrazit. Téměř 10 000 let orkům trvalo, než znovu našli svůj domovský svět. Ale volání Ulanoru je až příliš silné. Pouhých 500 let potom, co planetu Armageddon vyplenil démonický primárcha Angron, se opět dostala do hledáčku orků, kteří vedli již dvě invaze s cílem dostat svoji domovinu zpět. Tyto invaze mají jednoho společného jmenovatele. Gaskul Mak Uruk Traka. Velký orčí náčelník z klanu Gofů, který vedl každou z nich a nakonec byl hrdinsky odražen. Mohlo by se zdát, jakože je to jedno velké selhání, ale opak je pravdou. Na to, aby tento ork byl zastaven, bylo vždy nutné velké úsilí a povolání spojenců ze všech koutů galaxie. Navíc donutil mnohé imperiální vojenské teoretiky přepsat učebnice využitím nových odvážných strategií a neotřelých vynálezů. Tento samozvaný prorok orčích bohů Gorka a Morka taktéž není sám. Po jeho boku při těchto invazích stály ty největší orčí osobnosti současnosti. Za všechny mohu jmenovat dva. První je šílený doktor Grocník, který stojí za Gaskulovým adamantiovým lebečním implantátem a taktéž spoustou dalších neotřelých lékařských experimentů, které dopadly dobře jen díky orčí odolnosti a regeneraci.
Tajnou zbraní a osobním důvěrníkem je orčí vynálezce zvaný Orchimedes. Tento šílený konstruktér je strůjce mnoha podivných a inovativních vynálezů. Štítové domy, teleportační platformy schopné přenést velké množství pěchoty jsou jen zlomkem tvorby tohoto zeleného velikána. Zářným příkladem byl útok, který všechny imperiální obránce naprosto vyvedl z rovnováhy. Pobřežní město Hell's Reach, které orkové chtěli obsadit, bylo velice dobře opevněno. Protiletadlová stanoviště, dělostřelecké baterie, kulometná hnízda po celém obvodu a minová pole v širokém okolí. Orchimedes dostal geniální nápad a pustil se do práce. Výsadkem byla flotila výsadkových ponorek, ač značně hrubé stroje byly dostatečně funkční na to, aby splnili svůj úkol. Překvapení obránci nečekali útok přes moře, které svým složením spíše připomíná nařaděnou kyselinu sírovou, a pád tohoto města byl rychlý. Díky své neznalosti se Gaskul stal legendárním protivníkem komisaře Sebastiana Jarika. Tomuto svéráznému komisaři, který prosnul nezlomnou vůlí a tím, že si na chybějící ruku nechal namontovat orčí Power Claw, což by se dalo přeložit jako energodráp, bych se rád samostatně věnoval v budoucnu. Ačkoliv byli orkové v obou válkách nakonec odraženi, na Armagedonu si to vybralo tvrdou daň. Zdevastovaná infrastruktura, atmosféra poškozená natolik, že bude zázrak, pokud ještě někdy bude dýchatelná, a populace vyvražděná na zlomek. Z prosperujícího světa se stala ruina s nulovou hodnotou. Zdali se orci konečně svého domovského světa vzdají, nebo o něj budou mít zájem i v současném stavu, to ukáže budoucnost. Současné dění taktéž nenechalo orky v pozadí. Varpová trhlina zvaná Cicatrix Maledictum, která rozetnula Imperium ve dví, se mezi orky nazývá Gorkův úšklebek, v originále Gorg's Grin. Tento nebeský úkaz se jim jeví jako znamení a fakt, že se z této trhliny valí hordy heretiků a démonů, si orkové vysvětlili poněkud jednoduše. Gorg vyzvrátil tuto špínu, protože ani on by nebyl schopen tyto zbabělce a nestůry pozřít. Úkol je tedy jasný. Pobít všechny a tak Gorkovi ukázat, že orci jsou prostě nejlepší. Což nás plynule přesouvá k orčí kultuře, která je také velice zajímavá. I kvůli tomu, jak dobře ve skutečnosti funguje. Každý zná svoje místo a svoji roli. Celé to má však jeden zásadní problém. A to konkrétně vznětlivou povahu všem orkoidům vlastní. Pokud se bavíme o konceptu padajícího exkrementu, tak pro orky je tato teorie naprostým základem společnosti. Na pomyslné poslední a nejspodnější příčce jsou squiggy. Tato hloupá stvoření zastávají mnohé role v orčí společnosti. Chovná zvířata určená ke konzumaci, mazlíčci i osobní strážci. Nejjednodušší zástupce orkoidního druhu má v jejich společnosti rozhodně nejširší uplatnění. Domestikovat tuto zubatou uslintanou kouli je pro jiný druh zhola nemožné, protože jakýkoliv drill do ní natlučete, spolehlivě do pár hodin zapomene. Jediní orkové jsou dostatečně tvrdohlaví, aby do squiggy tloukli, co má dělat stále dokola. Někdy doslova. A také jsou dostatečně silní a odolní na to, aby se nenechali sežrat. O stupínek výš jsou snotlingové. Ti na tom s inteligencí jsou jenom o trochu lépe a tak je prací drtivé většiny z nich pěstování hub, které jsou základem stravy všech orkoidů, a taktéž péči o kolonie hub, pod kterými rostou nové orčí kokony. Další a nepříliš populární rolí je práce pokusného subjektu pro orčí meky a doktory. Groti jsou zase o kousek výš. Každý správný orčí náčelník by měl mít grota. Ať už jako šaška nebo podržtašku. Větší a zákeřnější než slotlingové, tato stvoření jsou schopná mnohem komplexnějších činností. Právě oni jsou dělníky v nejrůznějších životu nebezpečných továrnách, kde pro orky vyrábějí zbraně, munici, výbušniny a všechno ostatní. Často jsou pomocníky orčích meků a pomáhají jim s nejrůznějšími šílenými konstrukcemi. Pokud se čirou náhodou dostanou do boje, což samotní groti berou jako malou tragédii,
tak buď obsluhují dělostřelecké baterie, protože taková práce by orka prostě nebavila, nosí munici a další důležité věci, nebo jsou prostě nahnáni do nepřátelské palby jako živé štíty. Díky své malé velikosti jsou na palubách orčích vozidel velice populární jako mechanici nebo věžoví střelci, obzvláště pokud se bavíme o orčích letadlech. V případě, že se orkům podaří zajmout zástupci jiných ras, převážně lidí, tak jsou ve společenském žebříčku asi na úrovni grotů. Tedy z pohledu orků. Kroti samotní vidí lidi jako podřadné, ačkoliv jsou v každém ohledu lepší. Do boje však tyto zajatce neberou prakticky vůbec, protože jsou o jejich lojalitě značné pochybnosti a taktéž protože jsou mnohem spolehlivějšími pracovníky než právě groti. Řadový ork už je v horní polovině společnosti. Každý v této roli začíná a nahoru se musí vypracovat sám. Zde přichází probířský kámen, který ukazuje, co v každém orkovi je. Jestli má na to stát se některým ze specialistů, stát se lovcem tanků nebo jezdcem na bojové motorce, a nebo třeba stoupat po společenském žebříčku výš. Tito orčí boys jsou páteří veškerých orčích armád a čísla, jakých jsou do bojů nasazováni, dokáží překonat snad jen tyranii. Tím, kdo zastává roli důstojníků, jsou nobové. Větší, chytřejší a agresivnější než běžní orci. Oni již zakusili, jak chutná moc a co je to velet. Ať už se jedná o velení davu orků nebo členství v osobní stráži náčelníka. Nejsilnější z nich mohou vyrůst natolik, že namísto toho svého náčelníka poslouchat, je mnohem lepší ho vzít trubkou po hlavě a zaujmout jeho místo. A na pomyslné špičce orčí společnosti stojí ten nejvyšší. Varbos, náčelník, velký šéf. Mnoho jmen pro tu samou pozici. On je nejsilnější z celého kmene, má ty nejlepší zbraně, zbroj a každý ork ho na slovo poslouchá. Dostat se na tuto pozici je snem každého orka, ale jak asi tušíte, konkurence je obrovská a neúprosná. Určitě se zeptáte, jak ten padající systém funguje, když jsme o něm předtím mluvili. Vysvětlíme si to na jednom příkladu. V případě, že se stane nějaká nepříjemnost nebo se něco moc nepovede, náčelník si vezme do parády noba, který za to měl být zodpovědný, a dá mu co proto. Tento nob si najde orka pod svým velením, o kterém si myslí, že za to může, a dá mu pár ran pěstí, aby dostal ponaučení. Zmlácený ork v návalu vsteku nakopne grota, grot si schladí žáhu tím, že hodí snotlinga do výběhu squigů. Squigy příchozí snotling rozdivočí tak, že vyvalí bránu výběhu a jedna z nich se zakousne náčelníkovi do zadku, což ho samozřejmě nepotěší. A po odstranění squigy se rozhodne hledat toho, kdo je za tento výběh zodpovědný, ale tentokrát bude mnohem kreativnější než posledně. A tak to jde stále dokola v nekonečné spirále, kterou je orčí společnost. Jeden by si z toho popisu mohl myslet, že orčí společnost je natolik sebedestruktivní, že nebudou schopni jakékoliv akce. Tyto události jsou jen zlomkem toho, co se děje v životě běžného orka. Obecně platí, že právo je síla a ten nejsilnější si bere vše. Ale to neznamená, že v jejich společnosti vládne anarchie. Svobody je tam víc než dost a každý si může dělat, co chce do té doby, než tím začne šlapat na prsty někomu důležitému. Potom si to s ním tento důležitější ork náležitě vyřídí. Možná vás to překvapí, ale mezi orky je taktéž čilý obchod. Zbraně, vozidla, implantáty, otroci, nebo třeba hobová kořalka, která smrdí a chutná jako benzín. Všechno je k mání, pokud je čím zaplatit. Pokud byste čekali, že se bude jednat o nějaké mince, jste velice na omylu. V orčí společnosti jsou platidlem zuby. Čím větší, tím lepší. Lidské nebo grotí zuby nemají žádnou hodnotu. Za to zuby orčí, to už je zajímavější. A zuby z nějaké velké nebezpečné bestie jsou malým pokladem. K funkci této ekonomiky pomáhá i to, že orkům zuby dorůstají celý život, takže pokud ork provede finanční výběr, tak se mu časem všechny zuby zase obnoví. A jak tráví volný čas? Samozřejmě možností je buď se válet nebo připravovat na další nájezd, cvičit a tak.
Ve větších orčích osadách je ale zábava mnohem pestřejší. Zápasy skvígů jsou velice populární. Majetnější náčelníci si mohou dovolit arény, kde orci pro pobavení bojují proti ostatním nebo proti nejrůznějším monstrům, které se jim podařilo zajmout. Ti ještě majetnější si mohou dovolit o něco větší arénu a v ní pořádat destrukční závody nejrůznějších šílených vozidel. Pravdou je, že málo který náčelník odolá čas od času v takové aréně osedlat svůj vlastní monster truck, aby všem ukázal, kdo je tady největší šéf. A to vše za doprovodu povzbuzování a sázek na vítěze. Dokonce jsou zvěsti o tom, že klan Goth holduje hlasité hudbě, která by se dala přirovnat k tvrdému roku. Na okraji společnosti stojí takzvaní Odd Boys. Nebo tedy spíše stranou, protože jejich role je zásadní pro funkci společnosti. Normální pravidla se na ně nevztahují, protože jsou mnohdy pod přímou ochranou náčelníka. Prvním druhem těchto podivných orků jsou mekové. Tito menší a slabší orkové excelují na poli inteligence a mechanického inženýrství. Tedy excelují na orčí poměry. Právě oni drží válečnou mašinerii v chodu. Konstrukce všemožných nesmyslných vozidel a zbraní je jejich naprostá specialita, kterou zvládají obdivuhodně. Pokud se mech ukáže jako schopný a loajální, může se vypracovat na velkého mecha, kde už má přístup k mnohem lepším hračkám a tudíž může tvořit tím větší a šílenější vynálezy. Nejznámější zástupce této skupiny je Orchimedes, o kterém jsme se již bavili dříve. Další skupinou jsou doktoři. Tito šílenci, kteří neviděli lékařskou licenci ani z vlaku v plné rychlosti, jsou jediní, koho na tuto práci orkové mají. Dá se říct, že jejich hrubá medicína, která zahrnuje cirkulárku, nastřelovačku na sponky a jehlu, které by se zlékl i pivovarský valach, jsou schopni svoje řemeslo provozovat jenom díky tomu, jak neskutečně odolná jsou právě orčí těla. Doktoři jsou proslulí tím, že jejich zákazník mnohdy odejde s mnohem více vylepšeními, než si původně objednal. Protože když se pustí do práce, tak je jen velice těžké je zastavit. Rutinní operace se může zvrhnout natolik, že ork, který si chtěl nechat přimontovat power claw, se může projít a zjistit, že navíc k tomu má místo oka kybernetickou optiku a jako další bonus adamantiem oplátovaný zadek. O nejznámějším z nich jsme se bavili již dříve, není to nikdo jiný než šílený doktor Grocnik. Jeho legendární pomsta je mezi orky v dnešní době legenda a varování, proč si nezahrávat s doktory. Ork, který si ho nějaký čas předtím dobíral a dokonce ho i napadl, se najednou kvůli zranění dostal právě na jeho stůl. A jelikož Grocnik je bytost geniální a zlomyslná, jeho pomsta měla ten správný říz. Z nebohého orka extrahoval mozek a implantoval ho do těla Squiggy. To posloužilo všem jako dostatečné varování a jen přidalo na respektu všech doktorů v orčí společnosti. Nedílnou součástí vrstvy Odd Boys jsou taktéž Rundherdi, neboli otrokáři. Ti jsou unikátní tím, že mají vlastnosti, které jsou mezi orky naprosto jedinečné. Jsou jimi inteligence, učenlivost a hlavně obrovská trpělivost. Ostatně pokud se snažíte vytvořit bytosti, jako jsou groti, snotlingové nebo squiggy, tak jí potřebujete zatraceně hodně. Zvláštností je taktéž to, že jsou schopni naučit se značné množství cizích jazyků. Zkušený otrokář je schopen poradit si jak s orkoidy, tak s lidmi nebo stav. Zvláštností je taktéž role kronikářů. Samozřejmě, že si nezapisují, co se dělo, protože to úplně není jejich forte. Ale v jejich vyprávěních a legendách, které s oblíbou vyprávějí večer u ohně, přežívají prastaré legendy, obzvláště pokud k tomu dostanou nějakou tu pálenku. Nejznámější otrokář je Zodgrod Wordsnaga, vyhnanec z klanu Snakebites, který vytvořil unikátní výcvikový program, díky čemuž je schopen udělat groty mnohem agresivnější, inteligentnější a zvěřivější, což z něj udělalo mezi náčelníky vyhledávaného žoldáka. Právě vyprávění otrokářů obsahuje legendy o ztraceném druhu Odd Boys, zvaného Brain Boys,
Tito legendární orci disponovali neuvěřitelnou inteligencí a v dobách dávno minulých naučili orky všemu, co dnes umí. Ordoxenos spekuluje o tom, že oni Brain Boys jsou deformovaná vzpomínka na jejich původní stvořitele, prastaré. Jak již bylo řečeno, tito Odboys jsou výpust pro nahromaděnou vák energii, o které si něco povíme za moment. Žádní z nich toho nejsou tak jasným příkladem jako právě Weird Boys. Tito orkové jsou obdobou psychérů a nahromaděnou energii jsou schopni vypustit do materiálního světa. Jak vám asi může být jasné, tak toto rozhodně není úplně bezpečné. Protože jakmile se orci v okolí Weird Boye začnou radovat, pokřikovat a připravovat k boji, tak bude růst míra vák energie v okolí. A to buď může dopadnout tak, že Weird Boy směrem k nepříteli hodí kouli divoké energie, nebo sebe a všechny orky v okolí teleportuje na úplně jiné místo na bojišti, anebo orkům kolem něj začnou doslova pukat hlavy. Pro samotné Weird Boye je toto velice bolestivé. V kombinaci s jejich přirozenou nestabilitou obvykle žijí úplně mimo orčí společnost, mnohdy jako poustevníci. Tradičně jsou oděni do barevného oblečení a jsou ověšení zvonci a rolničkami, aby si každý ork dával pozor na jejich přítomnost. Na bojišti jsou obvykle dotaženi proti své vůli a proto jsou používáni v poměrně sebevražedných rolích. Zvláštní varianta jsou tzv. Warp Ants. Tento Weird Boy naopak davy orků a bitevní vřavy vyhledává. Protože divoká energie protékající skrz jeho tělo se pro něj stala něco jako droga. Jsou mnohem stabilnější a spolehlivější než normální Weird Boyové, ale jedná se o raritu, které si každý náčelník náležitě cení kvůli jejich čirému destruktivnímu potenciálu. Zbývají už jen tři velmi vzácné a minoritní varianty odbojů. První z nich je Pig Dog. Je to zvláštní kombinace mezi mekem a doktorem. Najdeme je výhradně mezi divokými orky anebo v klanu Snakebites, který je proslulý svým tradicionalismem. Jejich úkol je připravovat obří divočáky nebo jiná dostatečně agresivní jízdní zvířata pro boj, léčení zranění, nahrazování chybějících končetin nebo užitečné implantáty. Dalším pro divoké orky specifickým odbojem jsou Herdas. Jsou to lovci a honáci, kteří chytají pro potřeby orků nejrůznější velké bestie, ať už k jídlu, zábavě nebo na chov. Some Boys jsou v dnešní době spíše legendou, ale sem tam se stane, že se jeden z nich objeví. Tato vzácná variace orka je jejich obdobou účetních a bankéřů. Právě kolem nich se sdružuje sázení na závody nebo zápasy, ale dnes jich je opravdu jako šafránu. Taktéž barvy mají v orčí společnosti velký význam. K tomu proč a jak to funguje se dostaneme za moment. Teď se podíváme na to, jaké mají právě ony barvy významy. První na řadě je barva černá. Černá symbolizuje tvrďáky a drsňáky. Čím černější, tím nebezpečnější. A samozřejmě, že je grotům zakázán nosit jakýkoliv kus černého oblečení, protože takový malý bezpáteří grečin nemůže být drsňák. Barva žlutá je barva, která dělá ty největší výbuchy a taky je barvou bohatství. Ork, který má pod čepicí, si své věci namaluje na žluto, protože kdo by nechtěl mít větší a lepší bouchačku, že? Bílá je barva smrti. Udělat si bílé válečné malování je jako by si pro nepřítele přišel sám smrťák. Zelená dobrý, zelená nejlepší. A samozřejmě orci jsou zelený. Žádnému vozidlu trocha té zelené neublíží. Modrá je barva štěstí. Schovat se na poslední chvíli před sprškou boltů nebo udělat dobrou rabovačku. Modrá je prostě dobrá. Červená se podle vůně benzínu dá poznat i po slepu, protože červená je prostě nejrychlejší. Žádné vozidlo není tak rychlé jako to červené. A poslední uznávanou barvou je ta ošemetná fialová. Fialová je barva všech nejmazanějších plížičů. Sice ji většina orku považuje za barvu pro sraby, ale viděli jste někdy fialového orka?
Já tedy ne, takže to asi funguje. A jak je vůbec možné, že něco takového funguje? Vždyť to zní jako naprostý nesmysl. Pro lidi ano, vůbec by to nefungovalo. Ovšem orkové mají jednu značnou výhodu, kterou je ona vák energie, o které jsem se již dříve zmiňoval. Každý ork má latentní psychické schopnosti díky unikátní stavbě svého mozku. Ovšem tyto schopnosti může odemknout jen úzká skupina zvaná Odboys, o které jsme již mluvili. To však neznamená, že by to bylo orkům vlastně k ničemu, protože tato psychická aktivita je kolektivní. Čím více orků pohromadě, tím více energie je k dispozici pro ty, kdo ji jsou schopni využít. Pro běžného orka to má jenom dva významy. První je růst. Orkové rostou celý život. To, jak moc a jak rychle se odvíjí od toho, kolik orků jednotlivce poslouchá. Pokud by náčelník vedl malý kmen, rostl by sice málo, ale pořád. Ale v případě, že jeho kmen potká nějaký větší a rozhodne se s ním spojit, protože jejich šéf je větší drsňák, jeho růst se výrazně zpomalí a nový náčelník bude růst o to více. Další věcí, která má efekt na běžné orky, je to, že co si skupina orků vymyslí, to se stává skutečností. Pokud je psyker ve varpu, tak ho do jisté míry může tvarovat a upravovat dle vlastních potřeb a přání. Orkové mají podobnou schopnost, ale díky tomu, že generují pole vák energie, tento proces probíhá v materiálním světě. Díky této energii mohou šílené a nesmyslné orčí vynálezy fungovat, protože tomu věří dostatek orků. Červená bugina je nejrychlejší, vozidlo, které by se mělo při nastartování motoru rozpadnout na šroubky, je schopné jet víc než 100 km za hodinu. Působnost tohoto pole je ale omezena vzdáleností. Pokud je dejme tomu orčí samopal ukořistěn technoknězem k důkladnému prozkoumání, nemusí vůbec fungovat nebo mu obvykle vybuchne v ruce, i když ork, který ho dříve vlastnil, z něj vypálil stovky ran, aniž by se zbraň zasekla. Stejně tak vozidlo, které předtím rozjelo několik čet imperiálních gardistů, je při pozdější analýze prohlášeno za naprostý technologický nesmysl a kněz vehementně popře, že by se kdykoliv vůbec mohlo dát do pohybu. Zásadní nevýhodou je, že této monumentální schopnosti orkové využívají nevědomně. Prostě si neuvědomují, že to způsobují oni a myslí si, že to je přirozený řád věcí. Jak již bylo řečeno, někteří orkové fungují jako výpust pro tuto nahromaděnou energii. Jedná se o Odboys, o kterých jsme se bavili před chvílí, a právě oni jsou pro orčí společnost naprosto zásadní. Čím více orků, tím více meků a tím větší, lepší a pokročilejší zbraně a stroje. Doktoři větších kmenů dovedou provádět mnohem odvážnější a invazivnější operace. Někdy se dokonce obklopí davem těchto podivných polomechanických výtvorů, kterým neřeknou jinak než kyborkové. Otrokáři jsou schopnější zvládat a cvičit mnohem větší množství skvigů a grotů a tak dále. Veškeré toto hromadění orků vede k nevyhnutelnému vyústění. Tím není nic jiného než pravý a nefalšovaný vág. Co to je vág? V první řadě by se toto slovo nemělo vyslovovat, ale místo toho řvát z plných plic. Pro tentokrát ale ušetřím vaše ušní bubínky. Vák je základem orčí společnosti, ultimátním cílem, takový americký sen po orksku. Už jenom vykřiknout toto slovo je zároveň bojový pokřik i modlitba ke Gorkovi a Morkovi. Jeho skutečný význam je masivní tažení s cílem obsadit pro svůj klán co největší území, získat slávu, důkladně si nakrást, ale hlavně pořádně si zabojovat. Orkové často a rádi bojují mezi sebou, ale časem se objeví náčelníci dostatečně silní na to, aby dokázali udržet celé své planety na uzdě. V tom případě se orkové musí začít dívat po jiném cíli a pustit se do výstavby vesmírných lodí. Po cestě se může stát, že se výprava setká s dalšími kmeny, které se k ní připojí buď násilím, nebo dobrovolně. Tak začíná zelená vlna a postupně se nabaluje, kmen po kmení orčí počty exponenciálně rostou. Takovéto výpravy jsou schopné vtáhnout do nekončícího konfliktu celé sektory. Tohle všechno pro slávu svou a také slávu Gorka a Morka. Určitě se ptáte, kdo to je ten Gork a Mork.
Jsou to orčí bohové a zároveň mocné entity ve Warpu. Úhlavní nepřátelé bohu chaosu v té prokleté říši. Gork je bůh síly, odvahy a brutality. Právě on se stará o orčí válečníky. Každý orčí titán, kterým se souhrnně říká Gargant, je podle orků spodobnění Gorka. Jak sami orkové říkají, Gork je bůh, který ti jednu flákne, když se díváš. Oproti tomu Morg je přesným protikladem. Jeho doména jsou vychytralé plány, přepady ze zálohy a také nějaká ta neplecha. Zároveň je patronem Oddboys, kteří s pomocí jeho přízně objevují nové a ještě více smrtící nástroje. Mezi orky se netěší takové popularitě jako Gork, ale rozhodně má jeho jméno váhu. Jak sami říkají, Morg je bůh, který ti jednu flákne, když se nedíváš. Jako poslední věc se v tomto videu podíváme na orčí klany. Co je to v orčí společnosti vlastně klan? Nejedná se, jak bychom mohli čekat, o pevnou mocenskou společenskou strukturu, ale spíše o volnou kulturní konfederaci. Protože jenom dva klany mají hlavního náčelníka a ne všechny kmeny, které se k tomuto klanu hlásí, ho uznávají. Prvním a největším klanem je klan Goth. Jejich barva je černá a symbolem býčí lebka. Orkové tohoto klanu jsou větší a silnější než ostatní. Často se jednotkám těchto veteránů říká Scar Boys. Na to, že se jedná o orčí klan, je v boji až podezřele dobře organizován a některé kmeny dokonce nosí oblečení podobné uniformám. Vůdce tohoto klanu je největší ork současnosti, Gaskul Mak-Urk Thraka, který se proslavil během dvou dobyvačných tažení na planetu Armageddon. Druhým nejpočetnějším klanem jsou Bad Moons. Jejich barva je žlutá a symbolem šklebící se měsíc. Tento klan není nejrychlejším ani nejsilnějším, ale díky své genetické vadě je suverénně nejbohatším. Orkům tohoto klanu dorůstají zuby dvakrát rychleji než běžným orkům. V důsledku toho si tento klan může dovolit ty nejdražší a nejlepší zbraně, které ork může mít. Plazmové custom megablásty, vynálezy založené na šok technologií a další. Zároveň jsou mezi orky považováni za dobré střelce, což není zas tak zářivý kompliment, jak by se na první pohled mohlo zdát. Jejich vůdcem je Nazdrek Ukurdgrub. Není radno tohoto obtloustého a hmyžného orka podceňovat, protože se jedná o výjimečně dobrého stratéga. Dokonce se říká, že ovládl i jazyk imperiálních učenců High Gothic. Staré orčí legendy mluví o tom, že orkové, kteří založili klan Bad Moons, jsou přeživší ze zničené říše Goro, o které jsme mluvili již dříve, ale kdo ví, co je na tom pravdy. Modrá je barva klanu Death Skulls a jejich symbolem je rohatá orčí lebka. Tento klan je ostatními považován za černou ovci a ostatní se vyhýbají spolupráci s nimi, i kvůli tomu, že mají značně pošramocenou pověst. Dalo by se říct, že orkové tohoto klanu mají vrozené sklony k podvádění a kleptománii. Pokud dojde na sázení, můžete si být jistí tím, že se na tom budou pokoušet nějak nečistě vydělat a pokud s nimi nějaký jiný klan spolupracuje, každý ork si hlídá svoje věci, protože by o ně velice rychle mohl přijít. Takový neopatrný ork, který svůj truk zaparkuje na okraji tábora, se může ráno probudit a zjistit, že jeho nákladák místo na kolech stojí na špalcích, anebo tam nestojí vůbec. Pravdou je, že orkové tohoto klanu mají z nějakého důvodu zatracené štěstí. Jak si to vysvětlují? Dá se říct, že jsou až patologicky pověrčiví. Přívěšky, amulety, talismany pro štěstí jsou velice oblíbené. Stejně tak jako modré válečné malování, které přináší štěstí. Je nutné také poznamenat, že tento klan disponuje velkým množstvím schopných meků, kteří se postarali o to, že klan Death Skulls má největší flotilu bojových vozidel, která až donedávna patřila jiným národům galaxie. A jenom pro pořádek, podobnost si s tou menšinou méně přizpůsobivých spoluobčanů je pouze náhodná. Klanem, který má taktéž poněkud pošramocenou pověst, je klan Blood Axes. Tady by to zrovna šlo docela dobře přeložit jako krvavé sekery. A to ne tím, že by vůči ostatním orkům prováděli nekalosti, ale protože ostatní považují za neorkské. Nejen, že je u nich Morg důležitější než Gork, což by samo o sobě zvedlo pár obočí, ale také, že jejich doména je plížení a mazané přepady.
Už vám asi může být jasné, že je budou běžní orkové považovat za srabotky, jenže právě třetí válka o Armagedon jim dodala značnou reputaci. Jejich průzkum a přepady byly pro Gaskulův úspěch nenahraditelné a sám největší ork je mnohokráte a veřejně chválil. Zdali mají klanovou barvu se dost dobře určit nedá, protože po dlouhých bojích s jednotkami tehdejší lidské federace adoptovali nošení kamufláže i maskovacích barev. Tato tradice jim vydržela dodnes a pokud je v imperiálních velitelských manuálech tvrzeno, že nikdy neviděli orky plížit se, tak potom tento klan svou práci odvádí znamenitě. Naprosto atypickým kmenem jsou Snakebites, které jsem již velice krátce zmínil. Jejich zvláštností je to, že je jim jakákoliv technologie cizí. Jsou to opravdoví tradicionalisté, pro které je používání střelných zbraní hodně odvážné a pokrokové. Transportní vozidlo u nich nenajdete, namísto toho jsou mistry ve cvičení nejrůznějších divokých bestií. Věc, pro kterou velice prosnuli, je používání vzácných obřích zástupců orkoidní rasy, kterým se říká Squiggoth. Na zádech těchto velikánů staví bojové pevnosti jižící se kulomety a kanóny. Zároveň do těla nebohé bestie vpravují bojové drogy, aby ještě zvýšili bojovou efektivitu. Ale i tento klan je schopen postavit vesmírné lodě a vycestovat, když je jim planeta malá. A i když jsou na palubě ocelového monstra letícího warpem, stále platí, že staré způsoby jsou prostě ty nejlepší. Poslední klan je již slyšet z dálky. Oblak černého dýmu, vůně benzínu a řev motorů. Klan Evil Suns je domovem těch nejrychlejších kol a bláznů posedlých rychlostí. Jejich barva je očividně červená a jejich tempo vražedné. Nikde jinde nenajdete větší množství motorek, bugin, nákladňáků a ačkoliv je ostatní klany považují za podivíny a magory, nedá se jim upřít, že jim to zatraceně dobře funguje. Kožená bunda, nadupaná kára nebo mašina, dlouhá rovná silnice, plná nádrž a plné zásobníky, to je jejich sen. Klan Evil Suns prosnul bleskovými výpady a nájezdy. Jejich konvoje byly zdrojem nočních můr imperiálních velitelů během válek o Armagedon, protože se každou chvíli mohli stočit, prorazit na slabém místě a za linii začít bezbřeze plenit. Dodnes jsou považováni za jeden z nejnebezpečnějších klanů, a to z dobrého důvodu. Jenže co když ork žádný klan nemá, nebo se mu žádný nelíbí? Znamená to smrt nebo se připojení k některému z nich minutí silou? Odpověď je jedno velké ne. I pro takové silné a nezávislé orky je v galaxii místo. Právě tyto skupiny se stávají žoldnéři pro nejrůznější mimozemské civilizace, neortodoxní planetární guvernéry, anebo někdy i agenty inkvizice. Případně je tady prosperující kariéra v pirátství. Po galaxii putuje až příliš přepravních lodí s malou nebo žádnou eskortou a orkové moc dobře vědí, jak s nimi naložit. Těmto orkům se říká freebooters a platí v orčí společnosti za odpadlíky a psance. Ale jak se říká, řemeslo má zlaté dno a šikovný kapitán je schopen dát dohromady takovou flotilu, o které by si nejeden náčelník mohl nechat jenom zdát. Největším a nejproslulejším z těchto kapitánů je sám kapitán Badruk. Psanec z klanu Bad Moons se stal legendou. Planety a lodě, které vyplenil, se nedají spočítat ani na rukou a nohou zároveň. Povídá se o něm mnoho. Jakože třeba během kampaně známe jako War of the Daka přestřílel spolu s hrskou orků celý prapor Tau. A také, že se mu samotnému povedlo zničit potulného rytíře v originále Freeblade Knight, ozbrojen jen chlupatou skvigou a dvěma snotlingy. Ale kdo ví, jestli se to opravdu stalo, nebo to jsou jenom povídačky orčích námořníků. Po vzoru imperiálních rogue traderů, každý pořádný kapitán musí nosit velký a honosný kapitánský klobouk, protože kapitán bez klobouku je bez klobouku a to už není ono. Tak to by bylo prozatím o orcích vše. Ještě někdy se podíváme na jejich technologii a taktiku, protože je tam pár velice zajímavých kousků, o kterých se dá mluvit, ale také si musíme nechat něco na příště. Závěrem bych vás rád upozornil na odkaz v popisu videa. Ten vede na Facebook Rohaté kostky. Tato skupina nadšenců tvoří podcasty, ve kterých se věnuje světu Age of Sigmar.
Sám musím uznat, že s časem si tato hra už nachází svoji identitu jak po stránce herní, tak v lore. S příchodem druhé edice a rozšířením Soul Wars se příběh začal stát podstatně temnějším, takže pokud by vás zajímal epický fantasy svět z tvorby Games Workshop, tak klikněte na odkaz v popisu a oni už vás do něj uvedou. To by ode mě bylo pro dnešek vše a uvidíme se zase někdy příště.